14. července roku 2014 jsem se odhalil a plno z vás mohlo být přímo u toho. Na tu noc nikdy nezapomenu, protože jsem konečně nechal svoji minulost za sebou a šel dál. Po dovyprávění mého příběhu jsem si potřeboval pročistit hlavu a zdát se té zodpovědnosti, kterou jsem vůči svým divákům dlouhých 6 let měl. Na ulicích jsem potkával lidi v mém tričku a říkal si, že moje myšlenka po mém odhalení nezemřela. Ba právě naopak, žila dál. Na YouTube se objevilo plno nových vlogerů, kteří se nebáli říkat své názory. Nebáli se motivovat ostatní a hlavně dokázali mít otevřenou mysl pro sebe i pro druhé. Nikoho z mých oblíbených YouTuberů se nepřestal sledovat. Občas jsem i něco okomentoval, ale pod jiným jménem, protože nejfake, už nemohl. Já už videa netočil, vždycky jsem raději něco psal a tak jsem zkusil napsat knihu. Když jsem to zkoušel před 10 lety, vydavatel mě vyhodil se slovy: my nové spisovatele nepodporujeme. A možná i proto jsem chtěl ve svém životě zkoušet nové a nové věci. V té době jsem hodně začal cestovat a poznávat svět. Navštívil jsem místa, která lidstvo inspirují už tisíce let. A mrzelo mě, že o tom nemohu natočit žádné video. Uběhlo 10 let a moji diváci, kteří mě kdysi sledovali, plně dospěli. Měli tituly, měli rodiny a hlavně měli svoji myšlenku a názor. Byli to zodpovědní rodiče, mámy a tátové, co nadevše milovali své děti a nenechali z nich vyrůsty mutanty, na které si pamatovali z mého naplechu. Byl jsem strašně hrdý na to, že mě kdysi sledovali, že nechali na sebe působit moje názory a myšlenky a že si nakonec vytvořili i svoje vlastní a stali se dobrými lidmi. I já se oženil, tu pravou jsem vlastně znal už dlouho, déle, než bych si kdy připustil, ale byl jsem šťastný a na tom záleželo. Nedlouho potom se nám narodil syn a o 6 let později i dcera. Byli jsme rodina, byli jsme šťastní a já nelitoval ani jedné jediné chyby v mém životě. Nebyl jsem to jenom já, kdo opustil YouTube, ale prakticky celá má generace YouTuberů byla pryč. Byl potřeba další krok v jejich životě a svět potřeboval další malé Atouše, Gogouše a Peťangejmoše. Už to nebylo o tom natočit video, bylo to o tom trávit čas se svými manželkami, se svými dětmi a občas si vzpomenout, jaké to bylo před těmi 16 lety na YouTube. Čas běžel a všichni jsme stárli. Lidé se rodili a umírali. Brali se a rozváděli. A když mému synovi bylo jako mě, když jsem poprvé natočil video jako nejfake, tak se mě zeptal, proč si vlastně tenkrát začal točit videa, tati? A já mu odpověděl, musel jsem udělat to, co nikdo jiný nemohl. Musel jsem se změnit a musel jsem zapomenout na to, co se stalo v roce 2007. Hned následující den jsem se vrátil na místo, kde to všechno kdysi začalo. Na místo, kde jsem pochopil sám sebe a stal jsem se dobrým člověkem. Uběhlo mnoho let a byl tady rok 2060. Žil jsem v dřevěném domě u jezera se svojí ženou a občas nás přijeli navštívit i naše děti. Klidné stáří a kupa času na vzpomínání a na dožívání našich společných životů. Kousek od domu bylo molo s altánem na jeho konci, kde jsem často sedával a viděl zapadat i vycházet slunce. Bylo to místo, kde jsem psal další a další své příběhy a kde jsem nakonec i umřel. Moje žena mě našla 23. května roku 2060 ráno, když jsem se nevrátil večer domů. Jeden další život skončil a jiný ho v zápětí nahradil. A i když jsem tady už nebyl, moje idea v některých žila dál. Byla předána další a další generaci, která moc dobře věděla, že jméno ani tvář nejsou důležité, že důležitá je myšlenka a názor. Stačilo jen, aby se jeden špatný kluk změnil a stal se z něho ten dobrý. Moc rád bych řekl, že takhle můj život pokračoval po 14. červenci roku 2014, ale to nemohu. Ještě se nic z toho nestalo a jen zlomek věcí se tak nakonec stane. Můžete to změnit, můžete jeden druhého podpořit a věřit, že to přes překážky zvládnete až ke hvězdám. Budu se na vás osobně těšit u Zaříkávače lží. Doufám, že přijdete. Pokud ano, napište mi to do komentáře pod video.